fakt dej, no to mi neuděláš. Musíš. Ale ne ten žloudek. Dělej, už je tam jenom žloudek. No a chceš, abych teď tady poblila celou tu? No. Ne, tak vidíš. Celej ne. Jsi úplně blbá. Polkni. Ty píčo, to je humus. Fuj, teď se to rozteklo ještě víc. Nešaškuje, dělej. Ty krávo, já se pobleju. Můžeš jít sem na světlo, aby to bylo víc vidět, jestli chceš. Jo. To ty blitky myslíš, jo? Ty krávo. Tohle nedám. Fakt, že ne. Dělej. Celý. Fuj, mám to. Tak na tohle si budu muset zapálit.